Creo que me lo incluyen. Creo que me lo incluyen. Se llama Sellar Jam. Taká jsem právě před chvíli vstal. Před chvíli jsem se probudil. A jsem teda už vzhůru. Teď už žádný užitky teda nemám. A je to dobrý, no to je. Je to teda dobrý. A teď tohleto video bude zase o všem možným. Tady to video bude zase ovšem možným. Takže tady to video bude se mnou, tady to video bude se mnou. Ono je právě o to, že já jak tak zase něco natočím nebo tvořím a nějak si ulepším jako ty svoje staty nebo to svoje nastavení jako to svoje nastavení anebo rozpoložení, že třeba mi funguje třetí oko nebo že mi jdou skvěle prostě úplně naplno. Tak se mi pak stane, že po nějaký době, jak se jako zabývám takyma nějakýma všakýma věcma, tím se tím okem a tím mackama, takže mi to z ničeho nic jako přestane fungovat. Že mi to jako z toho nějak jako vytrhne, nebo že prostě se mi to nějak znefunkční. Ono mi to pak už nějak jako nefunguje, no? Nebo prostě pak už se na to nedokážu nějak jakoby soustředit, nebo co to je, nebo co to bylo. Že jsem se na to nedokázal nějak soustředit. A že to byl právě takový menší problém. Že jsem si prostě jel normálně ty své skvělé staty, jsem měl všechno úplně v pohodě. A teď najednou, prostě mi to všechno jde jako úplně nádherně, že si to užívám. A najednou prostě vž. A on to pak už jako nějak dál fungovat jako nechce. No. Že to bude jako to už, no. To je jako nějaký to, jako to, na svoje síličko svůj pozerám a najednou nic ne, nebo prostě naskočí nějaký brainy asi ne, a najednou nic prostě. A nebo že prostě to je jako vařící ne, a najednou nic prostě. No tak tady tomu už se tady dokážu už bez problémů dokonale vyvarovat, no. Takže prostě když se soustředím třeba nějak na to třetí oko nebo tak jako na nějaký ty své skvěle, tak tak se myslím, že už to dávám. No. Takže to teda udávám. A nic mi nezabrání k užívání si skillu, dávání si skillu. Prostě nic mi už nezabrání v tom, že ty své skilly si naplno. Takže pojďme, že se. Takže prostě, když si třeba něco napíšu na Facebook a normálně mi to jde, když mi to prostě jde, že prostě jedu nějaký ten svůj styl, no prostě jedu jako ty své myšlenky a nápady podle sebe, tak už se mi tam žádný že jak nestane. Že. Když jak si to z toho že nahodím na zpátek, no. Že. Vžu. Tak se budeme na track, vžu. Budu složit track a bude se jmenovat vžu. Takže mi to tvoření takhle jako baví. Ale tak nějaký vžu, no. Taky jsem myslel, že cítím občas hořčici, tak tu samou vyřeším. Nějakým takovým, že? Hořčice je v pohodě. Akorát, že mi se stalo, že jsem cítil jako vůně na záchod, příchuť, ještě na tyhle sno. Tak jsem tomu říkal trefu vůně. Mokrým vůním jsem říkal instantní, jakože to zajetí tou vodou horké polívky nebo polévku prášku instantní polívky jako horkou vodou. Horkou vodou. Že je to jako, instantní polévka. To bylo takový grečný, no. No a prach jakože alchymie nebo čmejci, to je tak jako alchymie. Myslím říct. Takže pane, no. Že? Cigaretový kouř, no, že to je palema.
Já, pane, takže pohoda děs. Když má ten trek, že? Těším se na trek, že? Těším se na trek, že? Těším se na trek, že? Že? A tak já si myslím, že tím, že když se vrátím tam na zpátek, tak bude hodně v pohodě. Když se začne opět na sousedí, když se začne opět na sousedí. A tak zatím je to schválení takhle těch tracků a tak jako, jak dám na tom albu Sionops, tak Loading postového mága, tak to mi zatím baví hodně. Ne? To mi zatím baví hodně a je to fakt schválení. Nice. Oh, ale jako myslím by jako transformeři, jako roboti transformeři, se mi líbí jako roboti, že by dal k treku nějakého robota, tak by to bylo třeba transformers nějaký robot jako ten, jak jsou na základě, to jsou ty bagry, že to je ten transformer jako bagry. Tak takový transformer, se mi hodně líbí, nebo ty transformer, že to je transformer jako ten pavouk, nějaký ten deceptikonský nepřítel, že to je ten pavouk nějaký, nebo štír. A tak mi se hodně líbí vodoměrky, jako. Já si jako myslím, že vodoměrky jsou jako hodně fajn. Je vodou nějaký žlutý, je hodně fóně. No, tak těším se zase nějaký to dovádění s novým prasátkem, to je. To bude ty nepojené. To bude ty nepojené. Dovádění s novým prasátkem, to bude jak má být. Dovádění s novým prasátkem, to bude jak má být. Žeže? A ty už si to vžel. Protože já vždycky, když jsem si jako nějakou tu svoji pointu, nebo prostě mi to všechno jde úplně naplno, tak to bylo na nějaký, že? Ale jenom nic, že? A tak už to mám s tím, že teda v pohodě. Z toho už se navrátím teda aspoň, ale... Vždyť! Ona se jako... To se týče ranic... Jako nějaký záležitosti... Smyslí, tak na to jsem si svůj kanál teda specializoval a víc než dost. Tam taky spoustu postav zaměřenou na mysl nebo na takové nějaký ty různé záležitosti ohledně mysli, co mi třeba bránilo v tím mysli, co jsem jako chtěl tak. Takže tam jsem toho měl hromady, těch postav vždycky. A tak jako já takhle celou dobu, co se tak zabývám tím svým kanálem, tak většině skládám něco o mysli, tvořím o mysli a snažím se tu mysli nějak naboostovat, prostě aby mi fungovaly ty myšlenky a jeli tak, jak chci. Takže to bylo teda usiluju a snažím se právě, aby mi to fungovalo dle mých potřeb. Takže to bude pane, no. To bude teda určitě pane. Ale tak jako rád koukám pořád jako na YouTube mě baví hodně, že jako YouTube, protože já si myslím, že jako YouTube je parádní a že YouTube je fajn. Protože já mám YouTube teda hrozně moc rád a pro mě je to skvělý druh zábavy. Protože já tady třeba sedím na sedačce a piju energy drink a kouřím elektrickou cigaretu. Takže já jsem takhle na YouTube tak vybavený. A je to jako zajímavé, no. To je to prostě tak jako takový to zábavy, to je pro mě jako, který mě baví, no. To je jako zábavný, ale mám to moc rád. A je to jako hrozně fajn, no. YouTube si myslím. Podle mě to je určitě, no. Jako YouTube je samo sebe už jako docela dost promakaná na sociální síť. A YouTube je fakt skvělý, no. Takže YouTube mám fakt rád, no. A tak bude mě natáčet třeba různá zabavná videa. Bude mě třeba natáčet videa, jakým nějaký ty bombony a tak, nebo nějaký dobrotek.
To mám jako určitě dát na svém YouTube, že to natáčím tam taky. Takže to se mi hrozně líbí, jo. Takže to je fakt fajn. Ale tak mám ještě v plánu natáčet to video, jak piju ty kapučinové Big Shocky. Protože já mám ty nebo kávové Big Shocky, že já mám ty kávové Big Shocky koupené a musím natočit, jak je piju, no, ty Big Shocky. Tak lidi, já rád, že se s vámi teda budu muset teďko rozloučit. Takže dávajte lidi komentáře na like odběry. A já jdu skládat hudbu, vytvořím muziku. Jdu tvořit teda na pno. Takže se lidi mějte, lidi, učím se s vámi tady dělat, že mi lidi, tak se lidi mějte. Čus, džus, au, čus.